Vážení a milí hráči deskových her, vítám vás u Let's Play hry Stezky Tukanů. Je to jednoduchoučká, zábavná hra pro jednoho až 8 hráčů, kteří by si na jednu partii měli vyhradit 15 minut. Po pravidlové stránce je to naprosto jednoduchoučká záležitost. Pokud vás zajímá, jak se Stezky Tukanů hraje, tak tady v rožku už na vás může vykukovat odkaz na náš podrobný videonávod. Takže my se tady nebudeme zdržovat nějakým složitým vysvětlováním a pustíme se rovnou do hry. S tím, že jenom v rychlém přehledu Stezky Tukanů jsou hry z rodiny táhni kartu a něco nakresli. To znamená, táhneme kartu a budeme se tady snažit propojovat jednotlivá území stezičkami tak, abychom propojili co nejvíc symbolů a vesnic po obvodu ostrova a z toho vytřískali vítězné body. Tady máme připravené bonusy, pokud se nám podaří propojit vesnice, a to písmenování těch vesnic jsme si určili pomocí tady té kartičky, a jelikož hraju solovou variantu, tak se beru jako první hráč, takže tady máme Ečko na začátku. Solová hra jednoho hráče se od těch ostatních liší pouze v tom, že jakožto jeden hráč mám tady pouze jednu sadu bonusů, které jsou označeny dvojkou, a následně v druhém tahu si pak ty bonusy trošku zamíchám a přerozdělím. No a to je vlastně všechno a my se můžeme pustit do hry. Takže první dvě naše území, ze kterého se můžu někam vydat, je les a skála. Když se na tu podíváme, tak já si myslím, že úplně ideálně můžeme začít tady z Ačka na Ačko, protože tady je les a tady je skála, tak projdeme sem. Máme začátek vesnice. Pokračujeme v dalším tahu a je tady voda a skála. Voda a skála, a já si myslím, že bude docela dobrý to propojit vodu a skálu tady, protože opět máme tady vesnici, máme tady blízko. Tý uvidíme, jak se tahle stezička vyplatí. Následně tady máme žolíka, takže odkudkoliv na poušť. Má cenu to riskovat? Asi má, takže použijeme tuhle tu jako poušť a tuhle tu jako horu a propojíme tuhle poušť a tuhle horu. To znamená, už jsme dovedli stezičku, takže si následně zakroužkujeme tady ten jeden vítězný bod. Budeme pokračovat dalším tahem a to je hora a les. Hora a les. A tak víte co, tak to zkusíme ještě malinko rozcápnout a projít hora a les. Uvidíme, jak se nám to vyplatí. Tak jo, jdeme dál. Je tam les a les. Což se nám vyplatilo, protože tady můžeme natáhnout naši stezičku a propojili jsme Tukana. Tak doufám, že nám svým zobákem bude přát štěstí. Tak, pokračujeme v dalším tahu a to je poušť a poušť. No, tak to zkusíme nějakým způsobem, propojíme to poušť a poušť, uvidíme, kam dojdeme. Tak, máme tam poušť a vodu. To už je lepší. Poušť a voda je lepší, protože my se chceme dostat z Ačka do Ačka. To znamená poušť a voda a snažíme se to projít. Třeba se tady dostaneme ke knížce. Jo, mimochodem moje uvažování je takový, že k té knížce se dostanu buď z jedné nebo z druhé strany. Ta odbočka nemusí být úplně marná. Tak jo, jdeme dál. Máme tady žolíka a poušť. Žolík a poušť. Nám toho mnoho dobrého nepřinese. Tak pojďme pokračovat k té cestě do toho Ačka. To znamená poušť a žolík budeme brát jako les. A jdeme sem. Následně voda a poušť. To jsou samý lepší kombinace. A tak víte co, tak vyrazíme tady z Bčka sem. Propojíme si druhýho tukana, nebo budeme se zkoušet propojit dalšího tukana. Následně je to hora a les. Hora a les. To zkusíme tady. Všimněte si, že teďka už mi stačí propojit tenhle ten díleček s jednou z nich a už se dostanu k třem dalším vítězným bodům. Pokračujeme dál a je tam les a voda. Les a voda. No a to říkám, hele, propojíme les a voda a následně máme zakroužkovanýho tady tohohle z toho chlapíka. Tak, budeme pokračovat, už se nám končí pomalu první kolo, je tam
Je tam poušť a hora. To je přesně to, co chceme. Poušť a hora. Že takhle. A poslední, teď jsem to vůbec nepočítal, to znamená, je tam les. Teď tam musí být poušť, jinak jsme v háji. Yes! Dobrý, to znamená, propojíme tady les a poušť a následně jsme propojili Ačko s Ačkem. To znamená, tady si takhle krásně zakroužkujeme a bonus. Jelikož jsme nyní jako první propojili Ačko s Ačkem, tak kdyby nás hrálo víc, tak všichni hráči, kteří by tohleto kolo, teďka když jsem to dočárnul, propojili dvě Ačka, tak by si vzali tuhle kartu. Jelikož jsem sám, tak si připíšu ještě dva vítězné body a tu kartu odstraním ze hry. Teďka mi v dobíracím balíčku zůstala jedna jediná karta, proto se vlastně vždycky hraje bez jednoho území. Končí kolo. A já jdu skohorovat. Do první kolonky já si zapíšu bonusy, které jsem tady vydělal za propojené symboly. Takže mám s vesnicí propojeného jeden monolit, jednoho chlapíka a jednoho tukana. Je úplně jedno, jestli je tady ta stezička propojená na ten symbol z jedné nebo z druhé strany, vždycky se to bere jednou. To znamená, mám tady teďka v tomhle případě krásných 6 vítězných bodů. Budeme pokračovat do druhého kola, teď přijde trošku na řadu velké míchání. Následně to budou všechny tady ty karty území. Nezapomenu dát do toho tu kartu, která mi tady zůstala. Já to důkladně zamíchám a připravím na. Tak, následně já vezmu všechny karty bonusů, které mi tady zůstaly. Pořádně je zamíchám. A následně já z nich vyberu dvě. A nyní už můžu propojit jen dvě tady ty cestičky, abych z nich vytřískal nějaký bonus. Ty zbylé mi odcházejí do krabice. Proto jsme tak kvaltovali s těma áčkama, abychom z nich vytřískali nějaký ten bonus navíc. No a pojďme do druhého kola. To znamená, v druhém kole pokračujeme na stejné mapě se stejnými stezičkami a jako první dvě karty zde máme žolíka a poušť. Žolík a poušť. No, že bychom zkusili začali propojovat Bčko, protože když propojíme, ne, já potřebuji poušť. Žolík a poušť. Ale jo, ono to nějak dopadne. A co, budeme chtít propojit žolíka a poušť? Budeme chtít propojit žolíka. A víte co, propojíme to takhle. Protože naším cílem je napojit se sem a propojit Cčko s Cčkem, nebo a ještě jako k tomu monolit. To znamená, naše uvažování teďka je tímhle směrem. Pokračujeme dál a je tam voda a les. Voda a les, což je úplně geniální, protože si tady propojíme tukana s Bčkem, následně my získáme druhý bonus za tukana, tím pádem máme plus 3 vítězný body a ještě si někde můžeme udělat cestičku navíc. A kde se nám to hodí nejvíc? My chceme propojit Cčko s Cčkem. A nejtěžší to bude. Protože les je tam docela hodněkrát, voda je tam strašně málo. Tak. A teď můžeme hrát na jistotu. Budeme to hrát na jistotu. Jo, budeme. Propojíme Cčko s lesem. Za ten náš bonus, který tady máme. Ostatně já jsem to mohl propojit klidně tady a mít z toho dva vítězný body. Tak uvidíme, jak se mi tenhle ten tah vyplatí. Tak, další je les a voda. Les a voda. To nám přišlo, koukám, nějak docela často, to je úžasný, ale jo, tak to riskneme, jo, a uděláme. Voda, tady jako za 4 body to se vyplatí potom mít. Jdeme dál, je tam poušť a teď doufám v les, ne poušť. Jaká to bídná kombina. A víte co, začneme tady Dčkem, ono někam třeba dojdeme. Tak jo, jdeme dál. Les a hora. Les a hora, to se mi někde hodilo, ale nevím kde.
Les a hora. No minimálně můžeme si propojit, no, les a hora. Kde by se nám to nejvíc hodilo? Tady jsme si to propojili, potřebovali jsme les a poušť. Les a les, les a hora. No, jak to riskneme, uvidíme, někam dojdeme prostě. Jak se říká, tak, les a hora. Následně hora a hora. Jo. Tak toho musíme využít. Hora a hora, propojíme. Teď jsme propojili vesnici se symbolem knihy, tak minimálně dva vítězný body jsme z toho vytřískali. A teď by bylo úplně nejlepší propojit les a les, jenže tam je voda a poušť. Voda a poušť. Zkusíme to propojit voda a poušť, aby jsme měli víc možností, jak to propojit tady s tou stezičkou a dostat z toho nějaký body navíc. Tak, teďka je les a les. Výborně. To znamená, propojíme les a les. Tím pádem máme vesnici propojenou s monolitem. Dostaneme za to bonus a ještě cestičku navíc. Následně ho máme propojený s tady tímhle s tím drakem, takže dostaneme i tamhle ten bonus. A teďka si můžeme udělat cestičku, kde chceme. A jelikož kombinace les a les už nám asi jen tak nepřijde, tak to riskneme. Propojíme tady les a les za tady ten bonus. Tak. Pokračujeme dál, je tam poušť a les a poušť. To mi nepomůže. To mi vůbec, ale vůbec nepomůže. Leda tak, že já si udělám takhle cestičku a zase si tady připravím půdu pod nohama pro ten společný bonus. Následně teda další kolo je les a les. Kdo říkal, že už nám les a les nepřijde? Toho pána znám. Les a les. Kde je něco zajímavého s lesem? Les a les. A jak to zkusíme? Zkusíme propojit Ečko s Ečkem a uvidíme, jak to dopadne. Tak, jdeme dál. Je tam hora a je tam hora. Nám to chodí nějak moc stejný. Tak to zkusíme, ještě si uděláme, našlápneme si tady na Ečko, uvidíme, jestli se nám to vyplatí. Tak, následně hora a žolík. Hora a žolík je přesně to, co potřebujeme, hora a žolík, protože hora a poušť, čímž pádem my si propojujeme Cčko, vypadá jak jízdenky, prosím, od Blackfire, že tady propojujete nějakýma strašně klikatýma cestama, takže jsme propojili Cčko s Cčkem. Získali jsme ještě bonus, tři vítězný body za to, že tady máme propojený Cčko, což se nám vyplatilo a žádný další symbol jsme už nepropojili. Tak a máme tady poslední tah, poslední dvě karty. První z nich je poušť a druhá z nich je poušť, což jsou dvě úplně zbytečné karty. Já tam nic nevidím. Tak si tady vykročíme třeba z Bčka po pobřeží a my jsme ten tah dodělali. Tak, zbyla nám tady v dobíráku poslední barva, byla to voda, zrovna ta, který je tam nejmíň, ale každopádně končí kolo a my následně budeme sčítat. Nejprve si znova sečteme naše bonusy, které dost razantně narostly. Tady za to máme 17 vítězných bodů, si to počítám dobře, 7 a 10, 17. Plus teďka už počítáme i propojené vesnice, v našem případě je to 26 bodů a ještě 5 bodů za bonus. Chvilka času na matematiku vysokou, to je 11, 28, 40 a 8 a 6 je, já vidím 64 bodů, vidíte stejně? A pardon, já tam vidím 54 bodů. 54 vítězných bodů nám říká,
že hrajeme-li na Illa Petit, tak no, alespoň nejsem horší než Yeti. Takže jsem rád, že nejsem Yeti, děkuji ti, hro, a já to můžu směle zkusit znova. A můžu to směle zkusit jenom tím, že prostě otočím tady ten papír a tady máme Illa Grande, což je násobně větší ostrov, nehraje se na dvě kola, ale na tři kola, skórování je tady úplně stejný, taháte kartičky, běháte po mapě a propojujete symboly. Má to jeden rozdíl, a to tady v tom, že ty bonusy si vyměníte až po druhém kole. To znamená, mezi druhým a třetím všechny karty, které máte, vezmete ty zpátky, které jste vyřadili, zamícháte a rozložíte už jenom dvě. To znamená, ve třetím kole, v tom závěrečném i na Illa Grande, hrajete už jenom se dvěma bonusovými kartama. S tím, že tady ty symboly skorujete ne jednou, ale třikrát, protože máte tři kola. Vesnice se sčítají už stejně, to samý jako bonusy. No a pak samozřejmě porovnáte si, jak jste byli dobří. No a to je všechno, přátelé. Takhle se hrajou stezky tukanů. Já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.